Studenky, a dneska si zahrajeme Minecraft. Nebudete ledáky Minecraft, protože dneska uděláme takovou malinkou věc, protože dneska jsem si stáhl asi tak, kolik 3 mody mám v téhle hře. Nebudete ledáky kecávat a jdeme rovno na to. První mod, který si ukážeme, tak tady vylezeme nahoru, v pohodě, v pohodičce takhle vylezeme, hops, sem, tady zničíme, takhle, hops. Takže jako si vylezeme nahoru, celkem do třeba tady a tady tu horu, pěkně, pohodička. Sice na ní můžeme vylez, pěkně. Tak, už jdeme. Tak, hops. Takže si vylezeme na tu horu, takhle. Tak no, to nějak se mi to tady nepodařilo. Takže sem. Tak dobré, to se mi povedlo. Dobré, tak to ne. To zničíme, postavíme, jdeme nahoru, tady už sníh. Všechno je v pohodě. Takže tak. Tu. No nějak. Ops. Jsme nahoře. A co se třeba stane, kdyby jsme... Jej, spadli jsme! Tady vidíte první mod. Wast it. A druhý mod, který bych vám chtěl ukázat, tak je... Tady musíme v nastavení. Musíme jít do nastavení. Tady dáme video. Tady dáme... Třetí jsou přední. Slyšíte? No a takhle si sedneme. Jo. Můžeme takhle existovat. Tohle je takový... Dobré, to jsou dobré dva mody. Můžete zase stáhnout přes tu aplikaci, kterou vám řeknu. Hned vám ji jdu říct tady. Tady ta modrá. Ještě to načte. Tady ta aplikace. Halo, tady vlastně ne, pardon. Tady, tak... Takže tady tahle aplikace Textures for Minecraft PE. Abyste věděli, přesto si tyhle mody můžete stáhnout. Tak tohle oficiálně bude vše, takže díky moc, že jste se dívali. A ještě jsem vám zapomněl říct, že u minulého Minecraft modu jste dali neuvěřitelných 15 lajků. Takže jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě dejte like. Mějte se hezky a zatím čus.